na sebe pobavit ty o těch vašich konkrétních námětech, kde nemá to být monolog, či pokud byste chtěla, určitě se odejde. Můžeme k tomu programu jako takovému. Dobrý den. Budeme mít dvě části. První část budu mít na starosti já, kde budeme mluvit o online nástrojích, hlavně ve směru do zahraničí. A jelikož jsem z firmy Kompas, tak také o tom, co umí Kompas. Já se jmenuji Robert Toman a jsem... jsem jednatelem v české pobočce firmy Kompas, která má zastoupení v 70 zemích po celém světě a naše centrále v Paříži ve Francii. Druhou část by si potom vzal na starosti kolega Zdeněk Lakomín, který je jednatelem ve společnosti Alcenta, s kterou my tady jako Kompas velice úzce spolupracujeme na českém trhu. Co se týká programu té první části, tam mám 8 bodů, které projdeme. Nejdřív se podíváme na marketing a prodej obecně. Potom se mrkneme na to, jak definovat cílovou skupinu zákazníků. Dvě části online nástrojů zaměřených na řekněme, pasivní formu, jak to rozlišujeme, což je prezentace, a na aktivní formu, což je využívání dat, které jsou k dispozici systému. Potom produkty, které jsou k dispozici, jakýsi příklad, potom pár referencí a kontakty. Jestli se můžeme podívat na tu část, takovou tu obecnější marketing a prodej obecně. Každý si asi pokládáte často otázku, jak úspěšná je vaše firma při získávání nových zákazníků. Mně se líbilo jedno rčení, které používají naši kolegové v Kompasu Velká Británie, které říká, vím, že 50% marketingových aktivit funguje, jenom nevím, kterých 50%. Ono to hodně platilo v té éře minulé, kdy online nástroje nebyly ještě tolik k dispozici. Dneska naštěstí v té online éře už je to daleko snazší ty marketingové aktivity nějakým způsobem monitorovat. Není to 100%, ale určitě to jde lépe, než třeba v éře tištěných médií, kdy to bylo opravdu často velice těžké zjistit, odkud ti zákazníci nakonec přijdou. Jste neměli takový nějaký sofistikovanější systém dotazování. Přeci jenom přes ty online nástroje to jde snáš vyhodnotit, z kterých těch skupin a kanálů ti zákazníci přicházejí. Takové ty nejčastější prodejní a marketingové metody, které se používají, telefonní prodej, osobní prodej, výstavy a veletrhy, tak jak jsme tady dnes na Industry a Logistics. Reference působí velice dobře, direct mail, e-marketing, to byla prezentace, konverce. Podle zdrojů, zase které nám poskytly kolegové z Velké Británie, tak v podstatě každá firma používá aspoň jakousi kombinaci, minimálně dva kanály, spíše více, což je dneska opravdu asi nutné, protože zaměřovat se pouze na jeden kanál, dneska to asi nefunguje. Velice důležité v celém tom uvažování, jak vytvořit ten mix marketingový, ať už je to v tom klasickém světě těch papírových médií, nebo v tom online světě. Vždycky je potřeba nejdříve určitou cílovou skupinu zákazníků. Určitě budete souhlasit, že jinak budu cílit ten marketingový mix, pokud bude můj zákazník firma, například konzolí spotřebitel typu studenta domácnosti a podobně. No, čili vždycky na začátku potřebujeme určit ten typ zákazníka. Je to firma, anebo je to konzolí spotřebitel jako osoba. My pro naše účely ještě rozlišujeme, pokud je to firemní zákazník. Jestli je to firemní zákazník toho typu, že jeho další zákazníky jsou zase firmy, anebo jestli je to firma, když další zákazníci už jsou ti koncoví spotřebitelé. Jako příklad klasicky ta první skupina firma B2B, pokud je to výrobní firma, která dále dodává dalším firmám, například v průmyslu, pokud je to firma typu B2C, tak to může být například velký obchod, který dodává malou obchodním prodejnám, jejich zákazníků jsou ti koncoví spotřebitelé. To
tři skupiny firm zvyšujeme v tom našem pojetí. Dále je dobré se zaměřit na funkce ve firmě, kdo je tím, koho chci oslovovat, jestli je to přímo nejvyšší člověk té firmy, jednatel, případně obchodní ředitel, finanční ředitel, IT ředitel, HR ředitel. Typicky když budu nabízet třeba nějaká školení, kurzy, teambuildingové aktivity, tak to může být třeba HR ředitel v té dané firmě. Pokud budu nabízet komplexnější věci, tak budu potřebovat asi přímo s prvním stejným. Rozmístění zákazníků, taky velice důležitý bod, jsou moji zákazníci čistě lokální, třeba v daném městě okolí, nebo regionální, třeba celý kraj, případně celá Česká republika, nebo Evropa, nebo celý svět. Zase kategorie, které umíme filtrovat a které umíme našim zákazníkům zase dodat. Velikost zákazníků lze filtrovat podle x kritérií, jako je třeba počet zaměstnanců, dobrá. Další, jako je třeba založení, tak může určitou indicí, stáží firmy a tak dále. Činnost velice důležité. Na jaký obor se chci zaměřovat? Jsou to třeba výrenské firmy, jsou to stavební firmy, jsou to plastikářské firmy. Případně lze jít i daleko hlouběji v té segmentaci. Čili musím zůstat pouze u oboru, ale můžu jít do nějakých konkrétních výrobků, co ty firmy vyhavují, případně s čím. A další kritéria zajímají mě exportéři, importéři, výrobci, distributoři, firmy s určitou certifikací. Čili poté, co si sestavím takovouto analýzu, můžu určit cílovou skupinu zákazníků a podle toho zase ten svůj online marketingový mix nějakým způsobem nadefinovat. Pro naše účely rozlišujeme dvě formy, buď to pasivní formu získávání zákazníků, což označujeme v podstatě pro všechny prezentace, kdy firma schání zákazníky tím, že v podstatě o sobě zveřejňuje informace, případně nějaké prostorové reklamy a čeká, že zákazníci si je najdou a osloví je. Čili tomu říkáme pasivní formu. Tam je celá škála, je to určitě v dnešní době už v podstatě asi každá firma bude mít svůj web, který by měl být i dobře optimalizován pro vyhledávače, tak aby se objevoval mezi prvními výsledky. Web jde potom zadat různých online katalogů, ať už to jsou mezinárodní systémy, typu Kompas, lokální systémy, typu firmy a tak dále, je celá řada. Potom je to taková ta prostorová reklama jako bannery na internetu. Google AdWords, taky velice úspěšná forma prezentace, pasivnější prezentace, hezklik, kontextová reklama. Google remarketing, nevím, jestli jste slyšeli, to je relativně nová věc, to jsou tuším před dvěma roky. Můžete na svém webu sbírat informace o příchozích návštěvnících, kteří si prohlíží to, co nabízíte. A pak, pokud máte aktivovaný ten Google remarketing, tak se jim zobrazuje při vyhledávání na Google nebo v partnerských webech Google vaše plošná reklama. Čili v podstatě se připomínáte, typicky se to používá u firm, které potřebují zůstávat v povědomí a kde jinde, než ideálně u těch potenciálních zákazníků, kteří už na vašem webu byli a zvažovali koupy vašeho výrobku, ale znáte to u sebe, často se nerozhodnete hned. Ale v té hlavě někde o tom přemýšlíte a když se vám ta dotyčná firma více připomíná, tak zase se zvyšuje šance, že se nakonec ten potenciální zákazník rozhoupe. Sociální sítě, těch je také celá řada. Tam dle našich zkušeností to spíše funguje na takové ty firmy, které mají koncové zákazníky, řekněme v tom segmentu těch koncových spotřebitelů. Máte zákazníky mezi firmami, ale každý může mít trošku jinou zkušenost. No a video také velice zajímavý kanál, který je kanál zestupu nejen v té sféře takových těch řekněme koncových uživatelů, kde video nedávno mohlo být populární, hlavně mezi teenagery a hudba, filmy a tak dále. Ale dneska čím dál tím častěji už vidíte i firemní videa. Třeba, jak jsem zmínil, má
70 zemí, tak jsme často v kontaktu i s výrobními firmami v zahraničí, často v Německu, ve Francii, v Beneluxu a v dalších. A dneska už se dá říct, že tak možná polovina firem, i výrobních firem, má svoje vlastní firmní prezentační video. Pokud jsou určení pouze pro ten daný trh, tak má třeba německá výrobní firma v němčině, ale často je to tak jako u nás, že výrobní firma v České republice v podstatě málo kdy může přežít pouze s českým trhem, nepotřebuje do zahraničí, takže pak je vhodné mít to prezentační firmní video v angličtině. Myslím si na své stránky, se dá na YouTube, můžete na to odkazovat při nějakých direct mailingových akcích a tak dále. Takže to je taky velice zajímavý kanál, nehledě na to, že se to zase do vyhledávačů velice dobře indexuje. A je to. A samozřejmě pokud takovýto jakýsi mix těch online nástrojů v té pasivní formě, čili to znamená té prezentaci, již máte, tak je určitě dobré to monitorovat. To je o tom, jak jsme se bavili na začátku, vědět, který kanál vlastně funguje pro tu mojí firmu nejlépe. Čili klasický monitoring Google Analytics, kde získáváte velice dobré statistiky, ale většinou je to spíše o těch číslech, čili víte, kolik návštěvníků tam bylo, kolik odešlo, kolik se vrátilo a tak dále. Ale pak existují ještě pokročilejší nástroje jako síky, tomu kolega, nejen tedy o síky, ale vlastně po celém tomto mixu bude kolega mluvit detailněji. Ale síky vám jenom teďka takový předestření, vám umožní rozklíčovat nejen čísla, ale i kdo na ty vaše webové stránky chodí. Ne tedy individuální osoby, to nejde, ale firmy. Takže víte, že celá škála firm v ten den, v danou hodinu se prohlížela vaše webové stránky, víte, kde byli, co hledali, jestli se tam vraceli a pak s tím zase můžete dále pracovat. Teď se podíváme na tu druhou stranu, to je ta aktivní forma získávání zákazníků, to u nás nazýváme v podstatě práci s daty. A k tomu máme taky nástroje k dispozici databáze potenciálních zákazníků. Takže my v podstatě přes nějakou aplikaci Compass Easy Business vám můžeme dát dohromady portfolio zákazníků, jak z České republiky, tak ze zahraničí. Podle té definice, kterou jsme měli na začátku, jak definovat cílovou skupinu zákazníků. Čili společně definujeme cílovou skupinu zákazníků, říkám, ať už z České republiky nebo ze zahraničí. Evropu máme pokrytou celou, dalších 30 zemí je tam mimo Evropu. Z toho vám jsme schopni potom dát dohromady v Excelu, nebo můžete mít přístup do té aplikace Compass Easy Business a můžete si to dělat sami. Pak se dostaneme k konci k určitému příkladu, abyste si to dovedli lépe představit, jak to funguje, ale v podstatě cílem je vyfiltrovat z té naší obsáhlé databáze, která má několik milionů firm z těch 70 zemí, řekněme pár stovek cílových zákazníků pro vás, které si potom můžete oslovit a nabídnout jim vaši produkci nebo vaše služby. Většinou to spojujeme i s tím, že můžeme rozeslat vaši nabídku nebo e-mailem v zahraničí. V České republice je to horší, protože tady je antispamový zákon, čili tady se to musí dělat přeci jenom trošku komplikovaně ve spojitosti s telefony, například osobními návštěvami, ale do toho zahraničí to přeci jenom snáže a tam můžeme rozeslat na tu cílovou skupinu, kterou společně definujeme, vaší nabídku. Co je zajímavé, že ten portál Compassu funguje v 26 jazycích, čili můžeme tu vaši nabídku, buď to máte ty jazykové verze, nebo je můžeme nechat přeložit, můžeme tu vaši nabídku poslat až v 26 jazycích na konkrétní firmy. Čili například, dneska má asi každá firma k dispozici web, minimálně jedna firma v České republice, to řekl web v češtině, němčině, angličtině. Ale není špatné potom, když se rozhodnete oslovit třeba Skandinávii, poslat tu nabídku ve švédštině nebo norštině, přímo s nějakým odkazem na vaši firmu, kde vám můžeme, se na to taky podíváme. Ten váš profil dá třeba do norštiny nebo švédštiny na ten první kontakt, protože to dramaticky zvyšuje šanci, že někde nějaký ten potenciální partner ve Švédsku se na to podívá, na tu vaši zprávu, než když to je čistě v angličtině, kde víte, kolik spamu chodí v angličtině, Viagra a spol, že to je ten moment,
permanentní záplava. Takže je dobré i dneska uvažovat o kontaktování zahraničních firm. No a následně po tom rozeslání je potřeba kontaktovat. S tím se setkáváme také velice často, že je určitá pasivita od našich zákazníků, že mají pocit, že rozešlu e-mail a povrhnou se mi zákazníci, tak to není. Je potřeba opravdu zapojit po tom e-mailovém rozeslání té nabídky, zapojit telefon, kde už samozřejmě se neočekává, že budete mluvit norsky nebo švédsky, ale to v té kampani se napíše, že další komunikace v angličtině. To je asi větší pravděpodobnost, že takové lidi v Čechách jsou žené. No, takže potom je potřeba ty vytipované firmy vytvořenou cílovou skupinu obvolat. No a tam, kde je zájem, tak člověk musí být v dnešní době asi připravený tam zajet. No, to je zase jako celá řada našich zákazníků dneska postupuje opravdu e-mail, telefonáty a potom osobní návštěva těch zahraničních partnerů v té dané zemi, kterou chcete nějakým způsobem osvojit. Tadyhle je pár takových konkrétnějších věcí, jak funguje prezentace na tom našem globálním portálu kompas.com. Tady je potřeba zdůraznit, že Kompas je určen hlavně pro české výrobní a exportní firmy. Dostaneme se k tomu, nebo jsme to i zmiňovali, že pokud máte zájem pouze o lokální zákazníky, případně zákazníky v České republice, tak těch řešení je x další. Pokud se chcete dostat nějakým způsobem kvalifikovaně do zahraničí, tak přeci jenom těch alternativ moc není. No, můžete hledat na Google, ale uvidíte potom, mám tam jeden příklad, jak složité by asi bylo něco podobného na Google. Čili zaměření české výrobní a exportní firmy v první řadě. Říkám tím, že to nemůžu třeba české lokální zaměření na Českou republiku, ale ty alternativy pro Českou republiku jsou i jiné. Kompas.com je zaměřen v oblasti té prezentace, tedy na prezentaci produktů. Protože zase, jak jsem před chvílí zmiňoval alternativy, tak pokud znáte jméno firmy jako z České republiky nebo zahraničí, tak nepotřebujete Kompas, zadáte si tuto webovou adresu, jejich znáte, jako si to zadáte do Google a vyjede vám to. Ale problém nastává, pokud chcete najít výrobce nebo velkou obchodníky s čímkoliv. To pokud zadáte do Google a hledáte to někde třeba napříč Evropu, je v podstatě neřešitelný problém. Nebo tím strávíte opravdu týdny a měsíce, než vyfiltrujete pár firm. Důvod je logický, protože když zadáte v angličtině nebo němčině výraz jako ocelové odlivky, tak vám vyjedou miliony stránek s odkazy na různé články, studie, a tak dále, e-shopy a já nevím, co všechno. Čili mezi tím mají výrobce, který má ještě třeba nějakou další definici, počet zaměstnanců a podobně, to je velice náročné. To je důvod, proč ta prezentace Kompasu je zaměřená na produkty. To znamená, je tam popis činnosti, produktové karty, video, zprávy, obsáhlý produktový číselník, který má více než 50 000 položek, čili jdeme opravdu hodně do detailů, není to o tom, že bychom vám byli schopni dát pouze strojírenské firmy napříč Evropou, ale můžeme vám dát přímo výrobce třeba konkrétní obsahových odlitků v Evropě, které zase můžete kontaktovat. No, vlastně s obou směrů, buď to protože jim chcete něco prodat, anebo i z hlediska nákupu, to se nám velice dotyklo, hledat třeba vnějšího dodavatele, určitou alternativu k současnému, tak se dá použít v podstatě i tímto směrem. Jak jsem zmiňoval, k dispozici 26 jazyků, tam máte vyjmenované ty číst nebudou, ale jsou tam k dispozici i exotičtější jazyky typu arabštiny, čínštiny, japonštiny, čili zase je možno ten váš profil, pokud zamýšlíte s tou vaší produkcí se dostat i dále, tak je možno ten váš černý profil dát do těchto jazyků. Určitý příklad jsem tam uvedl, kterým už já jsem teda naším dlouhodobým klientem tady v České republice, před 20 let, jedním z nejvýznamnějších. A ti mají v tuto chvíli 7 jazyků. Tam vidíte, že v podstatě ta URL toho profilu je stejná, pouze se mění za tím bojlomítkem jazyková verze toho portálu, čili to CZ, co je tady, to používáme v České republice, toto je v angličtině, DL, němčině, ruštině, ES, španělština, italština, francouzština. Teď si mi jednáme, že by si to rozšířili na všech 26 jazyků.
že v podstatě to je to, jak jsem uvažoval, že ten direct mailingu, který pro vás můžeme taky udělat do zahraničí, můžeme dát odkaz na vaše rozvojové stránky, ale i třeba na ten profil na Kompasu, kde už může být ta vaše prezentace i třeba v té arabštině. No, protože když si kvůli nějaké jednorázové akci někam do Saudské Arábie budete nechávat se dvě přidávat do arabštiny, že to nejdřív si třeba chcete vyzkoušet, jestli vůbec tam bude nějaká odezva, jestli bude mít někdo zájem o komunikaci s firmou z České republiky. A pokud jo, tak v čase můžete samozřejmě udělat i ten náš web do arabštiny, ale v první fázi se to dá velice šikovně vyřešit. Dobrá věc je také, že se ty výsledky i v těch cizích jazycích dobře indexují na vyhledávačích, jako je Google. Čili zase, pokud tam máte nějaký zajímavý výrobek, nám to do té ruštiny, švédštiny, čínštiny, tak zase je velice dobrá šance, že se tam můžete objevovat. Jde o to samozřejmě, aby tam byla určitá unikátnost, protože něco obecného typu ocelové odlitky, tak samozřejmě je těžké získat nějaké čelné pozice, hlavně v takových těch frekventovanějších jazycích, jako je angličtina. Návštěvnost na portálu Kompasu je v milionech unikátních návštěvníků měsíčně, právě protože to je globální portál a používá se to v podstatě po celém světě, čili to není jen nejsou návštěvníci z České republiky. Dobré je taky, že ze 60% používají portál nákupní manažeři pro vyhledávání dodavatelů, čili zase pokud má česká firma v prezentaci, i třeba v těch dalších jazycích, kde se zvyšuje šance, že nějaký ten nákupní manažer bude osoba. Tady k tomu mám jedno potom video krátké, jestli to uslyšíte. Hledáte nové zákazníky nebo dodavatele? Máme pro vás řešení. Kompas. Největší výtupný databáze firem na světě. Přehledné profily 10 milionů firem z celého světa ve 26 jazykových mutacích. Staňte se našimi klienty a komfortně hledejte obchodní partnery pomocí aplikace Easy Business z nové generace našich produktů. Čili to je jen v podstatě pro představu, jak třeba může takové krátké firemní video vypadat. My to máme jako svoje firemní video, máme je i v dalších jazycích, protože ten Kompas je po tolika zemích, ale to je v podstatě jen pro představu, jak třeba může krátké video vypadat pro vaši firmu, ať už teda v češtině, pro český, tak nebo třeba v jiných jazycích pro zahraničí. Tady teda už se dostáváme konkrétně k té další části, řekněme k té aktivní části těch online nástrojů, to jsou ty data z aplikace Kompas Easy Business. Tady jsou k dispozici informace, kolik těch firm máme k dispozici v rámci světa, to je k dispozici 20 milionů firm, 70 zemí, celá Evropa v podstatě, každý stát byl k dispozici. Máme tam 15 milionů vedoucích pracovníků a 2,5 milionů přímých mailů, to znamená, že můžete oslovit v rámci té ty konkrétní šéfy. V rámci České republiky, v rámci teda databáze Kompas, tam je 42 000 firm, 100 000 vedoucích pracovníků a 49 000 přímých e-mailů. Tak si můžete z vaší nabídku oslovit, které přímo většinou teda jsou to šéfy, jednotlivé šéfové firmy. Tady jsme se podívali, jestli se spustí ještě druhé video, které je vlastně už k té aplikaci Kompas Easy Business, to je spíš takový video, video manuál není bez zvuku, tak v podstatě se v tom dá vyhledávat k aplikaci Kompas Easy Business. Takže tady jsme na vlastně úvodním portálu Kompas, kterého se přihlásil do té datové části. A tady máme to i v češtině, tam je dole popis, co se děje. Tady se lepujete podle počtu zaměstnanců. Danou zemi a případně nějaký podregion. Zemína, Francie a Německo. Můžete tam použít třeba kombinaci těch kritérií, ty logické funkce a nebo kromě ty vyhledávací strategie můžete zkombinovat a dohromady ten požadovaný výsledek v podstatě tu cílovou skupinu zákazníků, tak jak jsme o tom mluvili na začátku.
mám to ten nástroj ještě takhle může jít třeba zobrazit na mapě, abyste si řekli, že jsou ty lokality. Tam jsme měli třeba požadavek do logistické firmy, která jezdí nějakou trasu a chtěla po té trase oslovit další firmy, které by mohly kontaktovat s nabídkou přepravy. Čili tam se dá použít tam tam jsou tady určité grafie, jak jsou ty potenciální zákazníci rozložení, třeba takové počtu zaměstnanců nebo regionálně. Exportovat nebo vytisknout, čili tady si potom vydefinujete položky, které chcete exportovat z té databáze, stáhnete si soubor a více už si ho zobrazíte s těmi položkami, které si vydefinujete. Tady lze potom vyhledávací strategii uložit, takže když tomu pracujete, máte k tomu přístup. Svůj zákaznický účet, tak tam můžete mít z vyhledávacích strategií, kterým se potom můžete vracet a vždycky vám to načte aktuální stav té databáze, protože každý den se mění a aktualizuje, takže máte vždycky aktuální data k dispozici. Historie potom exportu, čili tam se můžete vrátit k exportu, už to jste si exportovali, že ne. Tady jsem dal dohromady jeden příklad, takový klasický, který se setkáváme se stále. Například česká kovovrábecí firma hledá B2B zákazníky mezi výrobními firmami v západní Evropě. Nějakým způsobem musíme definovat tu cílovou skupinu, čili společně řekněme dobře, tak teďka se chceme zaměřit na výrobce strojů a zařízení pro potravinářský, náhodářský a tabákový průmysl s počtem zaměstnanců mezi 50 a 500, například. Jdeme do té aplikace Easy Business, nalezneme potenciálních zákazníků 1295, kde jsou zároveň kontakty na vedení. Způsob oslovení, direct mailing v 8 různých jazycích, protože si firma řekne, že chce kontaktovat po Evropě 8 zemí stejných jazyky. Následné telefonování v angličtině a němčině a samozřejmě potom osobní schůzka a nabídka produktů, pokud je některé konkrétní firmy dány. Takže to je v podstatě typická, jakási typický výstup na základě zadání našich zákazníků. Tady je potom níže z té aplikace Easy Business, který jste viděli v tom videu, čili tam vlevo, tam jsou vyhledávací položky kritéria, na mapě zobrazujete země, které vás zajímají a pak dále se s tím pracuje, filtruje, exportuje. No a tady pár jenom referencí, vy si můžete prohlídnout ty sami, to tady nebudeme teďka číst. Vám ukážu za chvíli odkaz, kde jsou k dispozici, čili, jak jsem říkal, našimi zákazníky jsou hlavně výrobní a velkoobchodní firmy z České republiky. Tady nás jako vlastně Česká republika, které mají zájem na jakémsi styku se zahraničím, ať z hlediska exportu nebo importu. Samozřejmě tady je pár referencí firm, které s námi větší dobu spolupracují. Je mezi nimi řada firm, ČZ z Trakonice, z Třinecké železárny a tak dále. Jsou tam i menší firmy, čili tak dále. No a tady je pár kontaktů, jak jsem říkal, já jsem teda jednatel v české publice Kompasu a kontakty tam máte uvedeny, koukám, že e-mail to moc není, to je toman@kompas.cz, kdybyste se chtěli něco ještě dotazovat později. A jsou tam uvedeny dvě webové stránky www.kompas.com, tam je ten globální portál, do určité úrovni se dostanete i zdarma, takže se můžete podívat na takové ty zkušení věci. No a pokud se chcete vědět více o našich službách, tak tu máme ten web info.
CZ, kde jsou k dispozici i třeba ty referenci, nějaké a další popis toho, co vidíme na straně prodeje nebo na straně nákupu. Takže to je ode mě vše. Já teď bych předal tady slovo kolegovi Zbyňkovi Lakomenu z firmy Alcenta, který by vám řekl další informace k online nástrojům a hlavní aplikaci. Činnosti už hovořil Robert Tuman, je to možnosti využití databáze Kompas například, nebo i jiný online, nicméně to už je složitější. Já budu hodit pasivní činnosti, kromě ty předpoklady k tomu úspěchu té pasivní činnosti, která vlastně se nazývá pasivní, protože jakoby pro to moc neděláme a vlastně jenom čekáme na to, až ten kontakt se nám sám objeví. Tak ty předpoklady je mít kvalitní webové stránky, v dnešní době většina který jsou větší a snaží se využívat tyto nástroje, tak mají. Další ten předpoklad je aktivní obchodní oddělení ve společnosti. Nemusí to být ani aktivní obchodní oddělení, je dobrý mít aspoň učený proces, stačí tam, že ten aktivní třeba i jeden, ale opravdu má ty všechny kontakty zprocesované, takže vlastně mu nic nepropozuje mezi prsty a všechny využije úplně na maximum. Nástroje, o kterých budu hovořit a které služby k tomu jsou možné využít, tak jsem rozdělil na šest skupin. Jsou to poptávkové systémy, potom je to SEM marketing reklama a kontextová reklama, Search Engine Optimization, to je vlastně optimalizace vyhledávací, statická prezentace společnosti, prezentace na sociální síti a poslední skupina je služba síky, který využít. Co všechno k tomu potřebujeme, to jsou ty firmní webové stránky a ten obchodní tým nebo ten obchodní proces, o kterém jsem hovořil. Ty nástroje jsem zobrazil takto, jsou to vlastně celá ta skupina je poptávkové systémy, nějaká kontextová reklama, SEO reklama, statická prezentace sociální sítě a síky. To všechno nám vede buď přímo na obchodní tým nebo na firmní webové stránky, kde vlastně máme nějaký doplňový formulář, který nám generuje ty potenciální zákazníky, které následně zpracoval obchodní tým a snaží se proměnit klienta. Nyní bych pohovořil o těch poptávkových systémech. Oni ty poptávkové systémy, určitě s tím na to narazilo hodně lidí ve firmách, mají dneska, jsou někdy na to negativní reakce, ono celku někdy oprávněně, nicméně je třeba využít to, že vlastně pořád ty kontakty nějakým způsobem generujou a z tvojí aktivitou té společnosti zpracování nabídek můžu získat nějaké další kontakty, které mohou pomoci. Do poptávky systému je nutné se zaregistrovat. Společnosti, které to provozují, vždycky spojí poptávajícího s dodavatelem. To spojení někdy složitější, takže někdy to není úplně relevantní. Záleží hodně moc na té společnosti, která to provozuje, záleží taky, jestli chce uspokojit poptávajícího nebo zde dodavatele, protože samozřejmě pak pro toho dodatele může být velice náročný zpracovávat denně třeba 20 nabídek, když z toho úspěšná je jenom která do týdne. A to řeknu jenom jako příklad, nebo jenom úspěšná téměř nikdy. Nicméně ten vstup do toho je pomalu malý, takže ty kontakty chodí a náklady jsou nízké, takže se to někdo způsobí, záleží na oboru firmy, se někdo způsobí, je možný to z toho vytěžit. Je to velmi pasivní způsob, téměř nic se tam nedělá, pouze se reaguje na poptávky. My provozujeme systém webové poptávka.cz, já jsem osobně vyzkoušel, jestli to funguje, poptával jsem minulý týden
propisovací smlouvy, asi 2000 kusů, nechal jsem to rozeslat kolegy a oni přišli mi 3 nabídky, to jsem jednu vybral a dnes už mám vlastně včera přišli první smlouvy a to vybral jsem z těch nabídek, takže systém je to pořád funkční a není třeba je zapracovat, je třeba jenom rozhodnout se, které systémy využívat. Já jsem tady, jenom dal příklady potáhu, jak je příklady potáhu systému, který je nutný rozlišit. Protože vlastně jsou kombinace B2C systému a B2B systému, což může být třeba poptávka a poptávka. A pak jsou B2B systémy čistě, kde vlastně jsou zobrazovány ty poptávky většího rozsahu a zároveň spíše učené do toho B2B segmentu, což může být ta B2B poptávka a business.cz. Je teda důležitý opravdu se rozhodnout pro co. Ale ten vstup je tam nízký, takže si myslím, že těch kontaktů, které to vyvěnuje. Poptávkové systémy. Další skupina těch nástrojů, který budu hovořit, jsem dal dohromady, protože ty už jsou závislí na firmní web stránkách. To znamená, že oni sami o sobě mohou fungovat, ale pokud nemám kvalitní web stránky, nebo dobře zpracované, nebo jsou složité, nebo nejsou úplně dobré, tak ty ostatní nástroje na tom jsou trošku vidět. Zároveň třeba Search Engine Optimization tomu pomáhá a ty stránky na tom bude mnohem méně. Ta první skupina těch nástrojů, to jsou vlastně reklamy na internetu ve vyhledávačích, což je Search Engine Marketing. To je reklama řazena podle výsledků vyhledávání. Další skupinou je to je kontextová reklama, to je obsahová reklama. Reklama se obrazuje na základě obsahu stránek. To znamená, co je na těch stránkách vlastně psáno, tak vlastně se tam následně ta reklama zobrazuje. A nejedná se jenom čistě o reklamu, protože vlastně reklama může být banerová, ale zobrazuje i odkazy, vlastně, kterými se snažím zase dostat ty naše potenciální zákazníky na naše stránky a nutit je, aby tam vyplnili nějaký formulář, aby jsme mohli dále zpracovat a kontaktovat je. Výhody zde můžeme poměrně přesně zacílit. To je poměrně důležité, protože vlastně ta skupina nebo ty lidi, kteří vybrali nějaké produkty, tak my můžeme určit přesně to, co jim takový podstrkujeme na tom vyhledávači nebo na tom obsahu těch jiných stránek. Je velice snadné spočítat, kolik stojí jeden uživatel, což je velice důležité, protože vlastně převedu je 100 lidí na stránky, tak vím přesně, kolik mě to stálo, je tam veliká časová náročnost zprávy, mohu měřit počty uživatelů, ale dokud nevyplní formulář, nevím, zda jsem na stránku přijel do správného uživatele. To je ta nevýhoda. Ono dost často lidi vyždělají některou věc, kde jsou ty klíčové slova, trošku mají více smyslu, tak je velmi těžký určit, že jsem třeba nezaujímul třeba skupinu 100 000 studentů místo skupinu 20 firm. A oni mi vlastně přišli na stránky studenti a pak jsem vlastně nevygeneroval žádný formulář a nikdo se mi tam neukázal. K tomu můžeme použít třeba i to CK, o kterém lidi hovořit. To nám vlastně říká, zda na tu firmu skutečně chodí ty správné firmy, nebo zda se nám tam vlastně neobjevuje nikdo jiný. Je to ale velmi těžký určit a je to časově náročný, vlastně každý den se to musí sledovat na ty kampaně a určovat, co přesně dělám a jestli to dělám správně. V výhovorech je to velmi drahý, například my, že jsme jednou pracovali s cestovní agenturou a tam vlastně téměř nemůžeme na reální částky, že přivedený počet klientů stojí mnohem víc. Vlastně. Ty jednotlivé skupiny těchto kampaní jsou PPC kampaně, je to platba za kliknutí, už o tom se zobrazuje například na Google, první 3 odkazy jsou prostě reklamy, ona několik nezaplatí za 23 Kč za to kliknutí. Další je CPP, cost per thousand, cena za 1000 prohlídnutí, on se nepoužívá dneska ani CPP, cena za jedno zobrazení. CPA je vlastně to samé jako PPC, je to cost per action, cena za akci provedenou uživatelem, uživatel provede akci, za kterou zaplatí, to je vlastně to, že tu akci zaplatí i třeba klik. Ale může se platit i některé agentury vlastně dovolují to, že vlastně je to za akci, to znamená, že až když se dostane třeba na stránky a dostane se až na vyplnění formuláře a to je ta třeba akce. To znamená, že opravdu už maximalizuju zisk toho klienta. To znamená, zaplatím za to, co chci, protože pořád pro mě hlavním cílem je získat nějaký kontakt na potenciálního klienta. Ale to pořád
dále je tady možnost remarketing, provozuje Google AdWords, mluvil o tom Robertován, je to tak víto, má to asi hodně lidí, když jsme tady hovořili, když někdo skupuje boty, tak potom na něj na každém dobu klikají boty a když už je léto, tak ty zimní boty tam pořád klikají. Je to určitě dobrý doplnění, nepatří to přímo pod search engine optimization, protože vlastně celý to vlastně není založený na výsledku mých kanálů, toho vydaváče. Co se týče tady těch nástrojů, tak vlastně příklady služeb jsou AdWords, to provozuje Google a z partnerské stránky a ASKy. To jsou taky seznam partnerské stránky, tady ta část vlastně patří pod to SEM, to jsou Search Engine Marketing, kde vlastně je to na základě toho vyhledávání. Vždycky ten jejich základ je vlastně vždycky toho, co ten člověk vyhledá na tom jejich portálu. Další jsou kontextový, to jsou obsahový e-targeting, to bude jako příklad, že je možný tam zahrávat a podle obsahu se zobrazuje ta daná reklama. Dalším těm nástrojem, který můžeme využít při vedení firmních zákazníků na stránky, může být SEO, je to optimalizace pro vyhledávače. Jedná se o úpravu stránek a firmy takovým způsobem, aby v požadovém hledání dosahovala lepší pozitivní vyhledávači. Tímto můžeme vlastně doplnit k té reklamě PPC, kde se vlastně, když hledám na Google, že jsou plastové okna, tak jsme objeví tři reklamy, kde jsou plastová okna. Já se budu snažit vlastně tou optimalizací dostat se všechny nahoru na ty plastové okna. To znamená, že už budu reklamovat v těch prvních třech odkazích a zároveň se budu vyskytovat třeba na první stránce prvních pěti odkazů, tak mám velkou pravděpodobnost, že toho zákazníka skutečně zaujmu a přivedu. Že vlastně lidi nejvíce klikají na první tři odkazy. Je to poměrně složité, ve firmách většinou na to nemají znalost, je třeba na algoritmu toho hráče nějakým základním způsobem mít to přespracovaný web, to znamená web, který dodržuje standardy, které jsou dané organizací, třeba s kvalitním obsahem. Ten obsah je to nejdůležitější, co může být na optimalizaci, že bez kvalitního obsahu není nikdy nic nezoptimalizujete. Ty lidi opravdu ten obsah musí zajímat. A i Google a i konec konců Seznam chtějí vydávat těm lidem zase relevantní obsah. No a nechtějí si nechat přepasovat nějaký, co je nesmysl, když někdo bude dělat a vlastně okna, tak asi nebudou lidi, aby jsme tam udělali dřevěný okna. Takže je vždycky důležitý mít jenom ten kvalitní obsah a to už je vlastně celý základ toho systému. Další tím nástrojem, které můžeme využít, co se týče těch online nástrojů, je statická prezentace. Tam vlastně můžeme se prezentovat firmu v různých odborných kapacích na internetu. Patří po to i PR články, můžeme to patřit v podstatě cokoliv, co je staticky umístěno na internetu a snažíme se tím přivést potenciální uživatele. Jedno z těch katalogů je Kompas, který vlastně prezentuje v celém světě, nebo náš katalog firmy.cz. Těch katalogů je opravdu hodně, je třeba vždycky vybírat, co je pro nás důležitější, co je pro nás více zaměřeno. Když vemu katalog firmy.cz, tam nebo Kompas, to je velmi podobný, používají to firmy opravdu výtobí, protože jsou tam ty firmy víceméně jenom výtobí, nejsou tam malou obchody, nejsou tam malé obchody, žádní šéfci nebo něco takového. Jsou tam většinou firmy. To znamená, že vlastně ten efekt slova může být mnohem větší, než když se prezentujeme třeba svou obchodní firma a prezentujeme se v katalogu, který je zaměřený hodně na B2C, tam hodně obchodů, nějaký cykl potřeby, tak tam pro nás ten přínos není tak velký, protože ty uživatelé, které ho používají, jsou bohužel taky z toho segmentu B2C. Nedá se to katalizovat dohromady, ale může se to taky způsobem. Nevýhoda toho může být, že to není často měřitelné oproti těm PPC reklamám a tímhle tím tak tam lehce změřím vlastně, kolik jsem investoval do toho no, přibližného zákazníku. Zde to jde měřit pomocí Google Analytics, řekněme na svých stránkách přibližně, kolik mě ta se reklama stála, nicméně ta další věc, která je měřitelná, je to, že vlastně zde můžu reklamovat videa, fotografie, další produkty, která firma dělá, zaměřit prezentaci úplně šířit, což už je vlastně taková měřitelná reklama, trošku podobná té reklamě časopisí. Je to statická, jako statická prezentace.
příklady služeb vůbec jsem tady i firmy.cz, Kompas.cz, co jsou katalogy, ještě jsem zmiňoval ty PR články, na to existují agentury, existuje služba Plasa.cz, je to opravdu jednoduché, stačí tam napsat jenom co bych chtěl přiloženě napsat za článek, jestli chci pozitivní nebo negativní, a už se mi sami nabízejí blogeři a účelovní články. Je to docela dobrý, protože vlastně tím taky získávám spoustu odkazů zpětů, které mě vedou na naše stránky a ty lidi na to občas reagují. Někdy si člověk může říct, že ten článek v podstatě nemá smysl, ale ono, když potom se na vás ta firma podívá, když někdo vás vyzvedává po nějaký studce vašeho obchodníka, někdo o vás vyzvedá informace a vyskočí tam 5 článků pozitivně napsaných, tak to vypadá určitě dobře. Registrace do katalogu jsem zveřejnil, je to vlastně věc, ještě, která se dá dělat úplně zdarma nebo úplně s minimálními nákladama. Doporučuji to vždy všem, kteří jsme dělali weby nebo děláme přímo profesionální webové stránky, tak všem doporučuji, zaměřte se to zaregistrovat, vstupě třeba 1000 korun a zaregistruji do 500 katalogů, který budou zpátky na ten web, odkazy zpátky na ten web. A zase tím zvětšuju vlastně ten potenciál těch stránek, které vlastně z toho můžu získat. Naším nástrojem mohou být sociální sítě, tam vlastně není to jenom o zaměření na stránky, můžu si tam vlastně své skupiny vytvářet a zaměřovat se přímo čistě jenom na ty skupiny, nicméně všechno vytvořeno tu skupinu, tak je dobrý vždy přivést ty zákazníky zpátky na moje stránky a tam je to hodně získat. Nicméně tam už je znám, kde se prezentovat nejlépe všude, nicméně ten efekt může být. Já jsem tady vlastně vypsal ty hlavní sítě, kde vlastně přibližně se dá nějakým způsobem říct, jaký smysl to má. Tam je graf, má definitivní profil na Facebooku či jiné sociální sítě od YouTube monitoru. Tam vlastně B2B segment říká, že vlastně na 83% na žádné sociální sítě nemáme. Což je škoda, protože to vlastně nic nestojí, nic tam jenom profil a reklamatelské produkty. A tím nasankávat si osoby vědět, převádět na své stránky uživatele. Hlavní ty sítě jsou LinkedIn, profesní sítě združuje spíše manažery, možnost prezentovat firmu, jejich produkty, služby, hodnocení produktů, služeb. Je dobrý pro B2B firmy, pro větší firmy, je dobrý mít určitě zde zaregistrovat na firmu, tady se tam zaregistrovat všechny produkty i služby. A dají se i na ty služby dávat reference. To znamená, že ty lidi, kteří jsou vlastně jako v těch celý tý sociální sítě svázaný, tak vám mohou dávat reference a dávat více informací o tom potenciálu relevantnosti toho vašeho produktu či služby. YouTube video sociální sítě, o tom mluvil Robert, to máme prezentovat pomocí videa odkazování na stránky. Dneska je to poměrně žádané ve firmách, je to z toho důvodu, že vlastně samo YouTube je rozšířený, sleduje se tam hodně videí a zároveň Google, protože to je jejich služba, začal Google s YouTube trošku zvýhodňovat, to znamená, že i videa se objevují ve vyhledávači. Když někdo tebe vyhledává váš produkt, který máte nahraný na videu, máte umístění v umístění na YouTube, tak vás někdo nechce najít, dostane se na YouTube a tam odsud už se dá zase odkazovat zpětně na stránky a možnost zaujímat člověka k tomu získání toho kontaktu. Další sítě je Facebook, Google+, Twitter. Myslím si, že pro B2B firmy není úplně vhodný, nicméně je dobrý si tam vytvořit profil stránky firmy, dát tam svoji informaci, nicméně ten efekt, který stráví, ten strávný čas mě přináší takový efekt, který by měl, protože ta sítě je zaměřená čistě na sítě a čistě jenom je to jenom čítání ne B2C, ale čistě zaměření na sociální sítě. Posledním nástrojem, to je náš nástroj, to je tam představili, je to síky. Síky je služba jako nástroj, který může identifikovat firmy, které naštíví sledované firmní webové stránky. Já jsem tady vypsal spíš jenom otázky, které nám chodí v podstatě denodenně a opakují se pořád, lidi to zajímá, lidi zajímá víceméně pořád podobné otázky, takže než všude to funguje, služba je určená pro sektor B2B, umí identifikovat pouze firmní kontakty a je určeno pouze pro firmy. Služba je službou určená jenom pro ČR, služba umí identifikovat české a slovenské firmní kontakty. To je vlastně stav nynější, jsem ukázal, že vlastně tenhle, to je, tady to je výřez z Kompasu, tam sledujeme info.kompas.cz,
taky lidi, že se tam byla podívat Hajva Kastelnice a potom slovenská firma Skanska BS. Přibližně od 1.7. budou spuštěny další země, Německo, Polsko, Rakousko a Maďarsko. To znamená, že ty firmy, které jsou spíše exportéři, je pro ně mnohem důležitější ta identifikace na jejich stránkách, co to bylo zahraniční, takže to se snažíme. Často se mě tedy na procento identifikovaných jednotlivých rozhodně dám tím, jak moc dobře se má ta daná firma udělané webové stránky, zda je nějak optimalizovaná a jaký lidi tam chodí. Jak můžu říct, jak jsem říkal předtím, někdy ono to z těch všech nástrojů vychází, někdy se snaží to myslet lidi, ale přitom ten segment, který tam nakonec dostanou, prostě není vůbec správný a není úplně určený přímo pro ně. Nicméně, to procento identifikovaných se pohybuje od 10% do 50% ze všech uživatelů stránky. Čím více je firma zaměřená na firmní zákazníky, tím větší je počet identifikací. Často se mě ptají, proč nelze identifikovat všechny společnosti, tak tomu jsou technologické problémy, které vlastně nemůžeme nějakým způsobem ovlivnit. To, co spravujeme naší databázi, tak z té vlastně vycházíme a přidáváme do toho, jak je to možné. Jak zaimplementovat, stačí mít kvalitní web a přístup k editaci, kde se vloží jednoduchý měřící kód. Já jsem ještě připravil teoretickou kázku využití všech těch zmíněných nástrojů, který teďka vlastně jsem představil. Řekl, v nějakém časovém úseku je to čistě jenom teoretický, nicméně vycházel jsem nějakých průměrných čísel, z 10 dní. Za těch 10 minut jedna firma, jako příklad, mohla dostat 15 portály, které jdou přímo na obchodní tým. Z těch 4 nástrojů, které se zaměřují na to, aby přivedli uživatelé na web, jsme přivedli 700 uživatelů, z čehož vyplnilo 20 formulářů těch 700 unikátních uživatelů. To znamená, že kvůli nějakých na obchodní týmu dostal nějaké kontakty konkrétní. A zároveň síky, tady jsem použil 20%, identifikoval 140 firm na z těch 700 unikátních uživatelů. To znamená, že teď ten obchodní tým má nějakou možnost celkem 175 kontaktů a už je na něm, jakým způsobem to zprocelává, jakým způsobem to využívá, jakým způsobem zákazníky. Mám ještě jsem chtěl představit příkladovou studii, alespoň jednu. Tady to je úplně nová příprava studie společnosti Recupera, se kterou také spolupracujeme. Máme tam příprava studie a vám je určitě trošku e-mailem, jak je dobré si nakopírat, je to CD Machines a Interphone. Jsou to větší společnosti, které nějakým způsobem využívají CKCZ už přímo v obchodu a je tam určitě třeba nějakým způsobem to využívat. Společnost Recupera CD v Hradci Králové, rok založený 2011, od roku založení vlastně spolupracujeme se společností Recupera, dělají rekuperace a solární elektrárny, kde se zajímají na fotovoltaiku. V současné době působí České republice, Polsko, Slovensko. Od roku 2011 spolupracujeme, vlastně využívají téměř všechny naše služby, dělali jsme plně webové stránky, následně na to jsme tam nasazovali síky a následně na to vlastně oni využili síky, protože sami o sobě by ho asi pravděpodobně nevyužili, ale jsme ho vyzkoušeli a zjistili, že vlastně to přináší efekt, tak nějakým způsobem to zapracovali do svého procesu obchodního a skutečně to funguje. Společnost Recupera vlastně každé 2-3 dny stavuje přímo jednatel společnosti, která se vyzkoušuje z nástroje síky a ne importuje do jejich systému. Celkově jednoduše je jenom potřebujeme, protože do jejich takového hlavního sítěvání. Obchodní tým si kontakty vybere do lokality a zkouší si doplňky domovým zkouškám. Oni to nevyužijí jako prioritně, nicméně ten obchodní tým jezdí z jedné lokality po celé republice a nechce si jim trávit čas vlastně na jedné zkoušce, na jedné akci. To znamená, že on potom ví, že prostě po této cestě má ještě další 10 podobných kontaktů, tak se snaží ty firmy obvolat, zaujmout, domluvit si zkoušku a tam dál pokračovat k tomu obchodnímu jednání až nějaké akvizice. Pan Jaroslav Přibyr je na té společnosti službové síky, je pro nás užitečná, doplňujeme potenciální zákazníky ke stávajícím kontaktům a tím jedním využíváme čas našeho týmu zástupce. To je jedna z těch možností, jak využít. Některé firmy to využijí, mají tak, že oslovují
školení, měli nějaký 200 kurzů. Paní se dělala nějaký čas vždycky některé kurzy. Ten, který je zajímal, tak vlastně jenom si poškatla ten jeden kurz z rány. Našla si tam řekněme 20-30 firm. A všem těm firmám, který se zajímali na jejich stránkách o tenhle ten kurz, zaslala na kurze slevou 30% na tenhle ten kurz. Protože už má nějakou pravděpodobnost, že vlastně ta firma se za tenhle kurz zajímala. A v tuhle chvíli nešla na slepo, protože třeba neměla kurz naplněný a potřebovala opravdu zájemce o jejich vstupu. Jenom ukázal praktickou ukázku na ceně. Síty samozřejmě jako nástroj je velmi jednoduchý, není tam nic, co by bylo složitýho, ani to nic moc extrémního neumí. V podstatě čistě se jedná jenom o to propojení těch stránek a sbírání těch dat. To znamená, že vlastně po přihlášení na síky vidím, když hned na hlavní stránce a jinou stránku tam v podstatě ani funkční nemáme. Je tam nastavení nějaké jednoduché a podložení na stránky, pokud by se ztratil. Na hlavní stránce už nevidíme, že jsou tam nějaké základní filtrace, které se nyní budou rozšiřovat o další možnosti, protože je tam jenom čistě čas, jsou tam země a je tam typ firmy. Určitě budou v tuhle chvíli tam přibude, jaký čas strávili na stránkách, protože je to pro společnosti důležité, podle těch reakcí. A počty zaměstnanců, aby se dalo filtrovat. Nicméně teď se dá filtrovat přes politiku firmy, zde je to společnost Zero, co jsem vybíral zde. Dostaneme požadovný seznam. V tom seznamu vlastně jediné, co vidím, je datum, lokalita, tady to Česká republika, Slovensko v tuhle chvíli, identifikovaná společnost. Jsou tam ale ikonky, je dobrý. Od tady to ikonku to se nikde neexportuje, potom malinkou se vlastně ten uživatel může dozvědět, kolikrát už na těch stránkách byly, když to někdo sleduje třeba rok, tak vlastně vidí, že to bylo ukázání. Tam byla firma Eurometal Group 14.3. a 4.3. To znamená, že můžu si mě zaujmout tuto společnost několikrát. Ta poslední ikonka, co tam je vedle firmy, vedle názvu firmy, to jsou vlastně kontaktní osoby. My identifikujeme osoby samozřejmě, identifikujeme pouze firmy, nicméně je důležitý mít ten kontakt. To znamená, že zde máme třeba kontakty na obchodní ředitele, na manažery vnějších stanů, na ředitele. Těch kontaktů v tuhle chvíli máme 150 tisíc na pak jsou tady lokalita, jaká to je, počty zaměstnanců, obraty. A je tam potom ještě odkaz více, který nám vlastně zobrazí úplně to nejdůležitější, a to je vlastně to, co ten člověk na té stránce dělal. Zase zde mám nějaké kontaktní údaje, informace o přístupu, odkud přišel, kontaktní osoby. Já se to můžeme rozkliknout přímo na e-firmy.cz, kde můžeme získat více informací o té firmě, nicméně ty další informace už jsou čistě jenom nebo se člověk zpětně chtěl podívat, co ta firma skutečně dělá a co je přímo jejich detailně obětní úkor. Vidím, odkud přišel, kolik prohlédl stránek, poslední akce na webu, jak často tam strávil, která byla zvaná stránka. Toto odkazující stránka byla cz.kompas.com a sledovaná stránka je info.kompas.cz, to je vlastně prezentační stránka Kompasu. To znamená, že vlastně směřoval se s tím mateřský a šel si zjistit o českém Kompasu mnohem víc a třeba je, dál tam bylo vidět, že ten člověk se opravdu zajímal o produkty a strávil na ní větší čas. No a to je ohledně síky asi vlastně, protože je to opravdu jednoduché. Ten další tutoriál, tam vlastně ta možnost exportu dat z síky. Síky umožňuje tři druhy exportu, první je jednoduchý, jsou tam čistě kontaktní osoby, všechny kontaktní osoby v dané firmě, kterou jsme identifikovali, a pak jsou ty detailnější, kde vlastně můžeme už zpracovávat tu filtraci, jak jsem říkal, ta paní, která si najde přímo ty stránky, který navštěvoval ten klient, filtruje si je a osloví tu danou skupinu, kterou zajímá ten daný produkt. Asi úplně všechno, aby to si těch měl otázky.
dokáže představit, že pokud si systém implementuje na našich webových stránkách, pak se dozví nějakou IP adresu, ze kterými přistupuje ten klient z hlediska B2B subjektu, znamená firmy. Zajímalo by mě, jestli půjde o to, jakým způsobem s tím kontaktem pracovat. To znamená, dokážu si představit, že mě sleduje konkurence, tu potřebu odfiltrovat. Dokážu si představit, že mě sledují lidi, kteří by chtěli u mě pracovat, potřebuji odfiltrovat. A notabene se tady nedostanu vlastně až k tomu koření, to znamená, jestli mi kontaktovat někdo z obchodního úseku, prostě mám tam jenom oficiálně pozbírané kontakty z veřejně dostupných databází a záleží na tom, koho budu kontaktovat a případně, když ho budu kontaktovat, tak se měli asi možná velkém procentu dozvím, ale my jsme vás nekontaktovali, to musel být někdo jiný. Ano, tohle je vlastně takhle to prostě je. Tam jde o to, že vlastně tady nám to říká, že tady ta společnost se pravděpodobně zajímala o naše produkty. Pokud to bude velká firma, je to velký problém, když tam budu vidět, že mě identifikoval ČES, že na našich stránkách, tak absolutně nelze určit kam jít. Ale když jsou to středně velké společnosti, tak jdu za obchodním týmem, snažím se zaujmout. Vím, že někdo tam pravděpodobně hledal naše produkty. Jinak, zeptám, je možné nebo z budoucnu počítat s tím, že bych v podstatě mohl filtrovat nějaké jako priority, ty, kteří byli na mnou vytipovaných našich stránkách, pod stránkách, třeba déle než jednu minutu, to znamená, skutečně se zajímali o jejich obsah a nezabloudili tam náhodou. Ano, to lze v tom exportu. Vlastně, když si takhle vyfiltruji ty výměny, kterou jsem měl kliknu na export, ono se exportuje do Excelu i se všema filtrama a tam už je možné dělat stránku, pod stránku přímo. Jak jsem říkal, ta paní to dělala, tam to pěkný příklad na těch přímo jeden to školení, který dělal jeden ten kurz. Oni vydali jeden ten kurz, to je jedna jediná podstránka s tím kurzem a tam bylo, řekněme, 30 firm, které už byly teoreticky. Já když chci vidět jenom těch 30 firm, nechci těch 100 ostatních. No tak v tom exportu. Reporting mi to umožní, když nadefinujeme společně tolik a tolik času chci, aby strávil na kterém. Ano, i ten čas tam je v tom exportu, je to lze. Za to vydefinovat předu, aby v podstatě odfiltroval tu svoji konkurenci, odfiltroval personální záležitosti a měl tam alespoň nějakou pravděpodobnost konverze z hlediska toho. Ano, přesně tohle, ale přesně ten způsob toho, jak to nejvíc efektivní využívat. Opravdu zaměřit se na jednotlivou podstránku. Tak prostě, jinak to jako z vás ty lidi na homepage, to je... Ano, no, samozřejmě, no. No, tak je to asi všechno. Vám děkuji moc za pozornost. Tak děkujeme za pozornost. Mějte se hezky a ať se daří. Jestli můžu poprosit, aby se mi nezapsali ti, co tady byli předem přihlášení. Kdyby se mi zapsal každý, prosím vás, aspoň e-mail, jméno.